Tak dnešní den pokračuji ve výuce meteorologie. Tentokrát jsou to ale už piloti, kteří už létají, mají své zkušenosti. Jsou to jenom skupinka tří pilotů. Dva z nich chtějí být instruktory a jeden chce být dopravním pilotem. Probíhá to zase v angličtině, takže je to takové, trošku se musím na to víc soustředit a je to docela zajímavé. Ovšem není to na ruzinském Czech Aviation Training Center, ale tentokrát je to v letecké škole Blue Sky Academy, která sídlí na kladenském letišti, tak jsem to měl z domova trochu blíž. A probíhá tady taková usínací přednáška. Už bychom všichni se těší na přestávky, když jsou, takže je to taková zábavná partička. No a dneska to počasí je takové, že je sice krásně, slunečno i docela teplo, ale odpoledne a večer by se měla přiblížit tlaková níže, která by nás přecházela postupně takhle zpátka na sobotu a nějaké srážky se na ní objeví a bude přibývat oblačnosti. A já jsem to považoval za takovou dobrou výukovou pomůcku, že bych ty studenty vzal ven před budovu a ukázal jim, jak se mění oblačnost, jak přibývají nejprve ta cirovitá oblačnost, to pak bude postupně houstnout a slunce pomalu už přestane krsto prosvítat a bude se měnit vítr, budou se měnit tlakové poměry. Tak uvidíme, jestli to zatím je ráno nebo dopoledne, takže se nedá ještě říct, jak to vlastně bude vypadat na té obloze, ale na západě a jihu už přibývá oblačnosti, tak doufám, že nám ta učební pomůcka takhle vyjde. Nevím, jak vám, ale mě skončil docela náročný pracovní týden. Celý týden jsem přednášel v různých leteckých školách budoucím dopravním pilotům a jsem tak vymluvený, že už skoro ani mluvit nemohu. Tak se nezlobte, že má ten hlas takový už zastřený a takový unavenější a možná, že mluvím i docela z cesty, což je u mě poměrně takové normální, ale teďka je to ještě takové normálnější. Jsem moc rád za reakce, které píšete v blogísku, když to zveřejním na Facebooku, tak pak ty komentáře, které se tam objevují, tak mě hrozně moc potěšují, protože je to vlastně jediný honorář, který dostávám. Už mě to nikdo neproplácí, jako tomu bývávalo v nedávných časech a teďka to dělám jenom zcela dobrovolně, takže ty tisíce děkovných dopisů, které tam píšete, tak jsou pro mě takovou odměnou. Tak jsem za to moc rád. Můžete se i vyjádřit, jestli chcete ten blogísek spíše ráno nebo spíše večer. Mně osobně by to víc vyhovovalo ráno, protože já si to takhle přes den natočím, potom si to večer v poklidu sestříhám a ráno, když stanu, tak zhruba mezi 7:30, 8:00 to vypublikuji, to šopnu na ten Facebook, abyste to měli k snídani. Já snažím se to dělat třeba 5-minutové, 6-minutové blogísky, abyste se stihli přitom pěkně nasnídat a pobavili se. To jsem rád, že vás bavím. Hlavně po mně nechtějte, abych dělal blogísky dva, abych dělal ranní a večerní vydání, abyste to měli ještě k večeři, protože už to opravdu nejsem schopen všechno pojmout a zvládat. To možná, kdyby byla nějaká výjimečná situace, že by se dělaly bouřky nebo nějaké zajímavé počasí, tak bych ho vyběhnul natočit a okomentovat a udělal bych takový večerní speciál. To je možné, ale určitě ne pravidelně. No a co se teďka děje na té obloze? Ona se tady utvořila tlaková níže, vůbec nad většinou Evropy je oblast nízkého tlaku vzduchu, která se tak různě mění, zvětšuje, zmenšuje, vznikají další jádra, zanikají a celé se to přesouvá postupně k severovýchodu. A to tak tomu bude teď o víkendu. Teď zpátku na sobotu bude přes naše území přecházet tlaková níže, která je lépe vyjádřená ve vyšších hladinách. Při zemi ani tak moc ne, ale ve vyšších hladinách je taková mělká, ale dobře viditelná tlaková níže, která způsobuje soustředěnost nebo konvergenci proudění a ta konvergence zase vyvolává vertikální pohyby a ty vertikální pohyby zase vyvolávají vznik oblačnosti. To je důvod, proč té oblačnosti bude spíš víc než míň. Třeba teď v pátek, v podvečer je úplně zataženo. To se ale postupně bude měnit, protože ona ta tlaková níže není trvanlivá, nebude trvat dlouho, bude se postupně vyplňovat a tím se bude rozpouštět také ta oblačnost, bude se sem dostávat poněkud suší vzduch a to způsobí, že té oblačnosti pak bude méně. V sobotu se tahle ta oblačnost přesune na Moravu, tam může i trošku sprchnout, i když jinak k nám svatý Petr příliš štědrý není a ani do blízkého budoucna moc nebude. Takže těch srážek bude jenom málo, sem tam nějaká kapka, ne žádný zahradnický deštík, který bychom tak naléhavě potřebovali. No a tyhle ty srážky se v průběhu soboty budou dál odsouvat na východ a zmizí i na té Moravě, zatímco v Čechách už se bude vyjasňovat, tam už té oblačnosti bude málo. Potom v neděli té oblačnosti bude trochu více, takové polojasno, oblačno,
v jižní a východní části může být i víc oblačnosti, že tam může být i skoro zataženo, ale nebude se to nějak přehánět a také srážky v podstatě nikde nebudou. Příští týden ten už bude oblačnější a sem tam i nějaké ty srážky budou trošku četnější než v tomto týdnu, ale i tak té vody na zem bude padat strašně málo. Takže to sucho dál bude pokračovat, mělo by být relativně teplo, ty teploty by se měly pohybovat kolem 15 stupňů Celsia. No a jak bude příští víkend, kdybych potřeboval, aspoň já nevím jak vy, bych potřeboval docela dobré počasí na létání, tak to je zatím ještě tak daleko a ty předpovědi se tak proměňují. V každém novém výpočtu modelu se ukazuje trošku jiná předpověď na příští víkend, tak to zatím hodnotit vůbec nebudu, protože ta předpověď je velmi nekonzistentní. Takže užívejte víkendu a zase na viděnou.